Veroniko, jedete do Granoyers, jaký jsou pocity po takové výhře? Super, jsem mega šťastná, že jsme to zvládli a děkujem všem divákům, kteří nám fandili u televizních obrazovek. Jak těžký byl ten zápas, protože opravdu vydřená výhra asi ne s úplně ideálním výkonem? No, ten výkon nebyl úplně přesvědčivý, ale u nás se výhra strašně moc počítá a konkrétně proti Slovenkám to je velmi ceněný. Co nakonec rozhodlo o tom těsném výsledku? Tak ke konci jsme tam měli pár dobrých obran a na konci to vlastně Peťa chytila tu poslední střelu a to už bylo jasný, že vyhrajeme. Konkrétně vás ten zápas hodně bolel i osobně, protože jste tam chytala úder na koleno, tak jak jste pak přežívala? No, já jsem tam v prvním poločase dostala do svalu nad koleno, takže celý druhý poločas to dost bolelo, ale snažila jsem se co nejvíc pomoct týmu a nakonec to dopadlo vítězně, takže jsem šťastná.